fotbalisté Orlicko-Ústecké Jiskry v bílo-černém odehrali další domácí utkání třetí české fotbalové ligy skupiny B. Soupeřem jim byl Chlumec nad Cidlinou. Už v první minutě pohrozil domácí Hinek a později také jeho týmový kolega Souček. Následně se hostující Rybička prokličkoval přes domácí obranu a pálil. Míč skončil vedle tlustého brány. V 9. minutě balón od domácího Hinka doputoval k Součkovi. Jeho střela se odrazila od obránce hostů. Pohotový Mikulecký byl přesný. Byli jsme rádi, že se nám povedl ten úvod toho utkání. Upřímně jsem v tom ani trošku ani nedoufal, že to prostě, že jsem si myslel, že to bude spíš jako o jednom gólu, že to bude hodně vyrovnaný. Bylo to pro nás takový, že to bylo přesně to, co jsme nechtěli. Byli jsme s plánem, že nechceme inkasovat, že jsme to chtěli odehrát s nulou. Celý ten zápas, to se bohužel v 9. minutě už nepodařilo. Ve 22. minutě domácí Špatenka přihrál před bránou číhajícímu Mikuleckému, který byl po druhé v utkání úspěšný. O 2 minuty na to se po střele Finka radovali hosté. Srovnávací gól na 2-2 přišel o minutu později. Jeho autorem byl Hovárt. 20 minut jsme hráli výborně, pak nevím, je to pro mě nepochopitelné, jak jsme mohli prostě během takových krátkých chvilky vypadnout a dostat dva góly. Co s náma vypadalo špatně. Ale myslím, že se aspoň ukázal nějaký charakter toho mužstva, že jsme se dokázali během 2 minut vlastně vrátit zpátky do zápasu. Do druhého poločasu šla mužstva za nerozhodného stavu. V 57. minutě byl opět v akci Hinek. 260 diváků v 71. minutě s napětím sledovalo hlavičkový souboj útočících a bránících hráčů před bránou domácích. O 8 minut později měl práci brankář hostů. My jsme měli jakoby územní převahu, byli jsme jakoby na soupeřové půlce, ale že bychom si vytvořili nějakou vyložení 100% šanci, možná jednu, jo, tak očekával bych, že bychom mohli být takový nebezpečnější. Domácí byli hodně důrazní. Těma dlouhýma autama a standardkama nás odkázali dostat pod tlak. A víceméně si myslím, že od 70. minuty jsme se soustředili na to, abychom nedostali gól a odvezli aspoň bod odsaď. Utkání skončilo nerozhodně 2-2. Určitě jsme zklamaný, vedete 2-0, tak prostě to už bychom mohli jako nějakým způsobem udržet. Jo. Ale já bod beru, jo, prostě neprohráli jsme. Musíme se soustředit tady dál prostě. Druhý polčas naší strany nebyl vůbec dobrý, ani tak jsme takhle nechtěli hrát. Takže jako my můžeme být asi s bodem víceméně spokojený. Jiskra bude opět doma hrát v sobotu 2. listopadu, kdy poměří síly s rezervním celkem Slovanu Liberec.